První jim zavřu, ať neletí ven ten předtím. Pořádně! Na bůhat pořádně, neboj si! Neboj se, on to má pevný. On spí, starosta spí! Bůhá tu někdo? Po včerejšku. Bůhá. Co se děje? Já jsem to je za paždívce dva. A jdu za prvé starostou. Jdu poprosit, aby nám hodí dovolí. Jo. Starosta nemá čas. Starosta nemá čas. Má tam čtyři baby. Říká, že stáni na huntě. Tak vůbec nevím, jestli hodí původ. Pozor na to, já se natáčám. Nedá zuby. Když mu najdu, tak vám ho taky pomůžu. Buďte ho, zavolejte ho. My mu to vyřídíme, ale výsledek nevíme. Máme závěr zmařán. Zadarmo? Co dá? Tady je zvykem nějaké úplatky. Kolty jsem nechal doma. Koltino! Šerife! Šerife! Pojď udělat pořádek tady! Radní za sprůčají! Vytáhni to! Vytáhni to! Šerife náš podřízený, nemudruj! Zastřel ho! Hoši! Tak, Sárku, běž tam s nima, běž to domluvit! Hoši, to je, zbuďte toho starostu, ať už ty babi nechá! Běž toho starostu probudit! Kam já? Tak to bude jde. Dej si skleničku vode, rychle. Nebo štámpe do si dáš, co? Tak mi dejte víno. Ne, to je nejlepší stále, kurní, napije. Jo, že se hrabí teďka, až bude po programu. Potom se možná jí válat pozdě. Aspoň jeden stále, aby nepůl. Až bude po všem, po celém programu, potom si dáme až tam prvou. Hoši, a neradíte se tady nějak dlouho už? Nemoderuj, nemoderuj, pojď, nemoderuj. Ne, starosto, pojď, vyjdej. Hoši, všichni poslouchajte. Starosta nám hodí povolí. Hoši, starosta! Dobře, hoši, ale mají taky nějaký pravidla. No, mluv do těho. Mluv do těho. A ty to můžu umět. Do těho. Máš to vyplý. Dobrý, starosta hory povolí, muzika hraje. Už já ty bude, já to bude. Vždyťte se scénáři. Starosta, kamenácký starosta, a je to sůl. Odbývá, a je to sůl. Odbývá, a ona bez nahody. Maso. Oh,